Ahoj blíženci, toto je prognóza na měsíc srpen, co vás čeká v měsíci srpnu, tak jdeme na to. Takže budu číst z této astrologické mandaly a začneme tím, že v srpnu hned na začátku 1.8. probíhá úplně k beznamení vodnáře. Ten sebou může přinést zajímavé překvapení, zajímavou zprávu a nebo nečekané rozhodnutí. Nicméně v blížencích se v současnosti nenachází žádná planeta, tak se podíváme, kde je Merkur a Merkur je ve lvu. A Merkur ve lvu dělá konjunkci s karmickým bodem, černou lunou, to znamená, že rozhodnutí, která v srpnu blíženci budete dělat, budou velmi zásadní, tak nejdříve myslete a potom jednejte. Budete možná toužit odcestovat do zahraničí, možná budete toužit odcestovat někde na dovolenou, rozhodně budete hodně přemýšlet a jestliže pracujete v nějaké zahraniční firmě, tak doufám, že pilujete jazyky, prostě něco se bude dít v srpnu kolem vás a vašich kontaktů se zahraničím anebo s lidmi, kteří v zahraničí fungují. Dále budete také hodně přemýšlet o tom, jak se vzdělávat a v čem, protože jste blíženci a vaším takovým důležitým životním úkolem je neustále se učit něco nového, mít na sebe čas a prostor, vzdělávat se, protože vzdělaným lidem patří svět a obklopovat se vzdělanými lidmi, protože to je i vaše touha mít kolem sebe chytré lidi, se kterými se dá komunikovat. Během roku 2023, ale 3 roky teď, kdy Saturn se pohybuje znamením ryb, to vám připomínám, každou prognozu jste v takové transformaci, co se týče vás a vaší kariéry. Už je to několik měsíců, kdy vy v té kariéře rostete, stává se z vás někdo důležitější. Máte se rozvíjet, máte se posunovat, máte se vzdělávat a máte neustále zvedat svou laťku o něco výše, protože čím více to pochopíte, tím větší úspěchy vás v budoucnu čekají a úspěch, to je to, proč jste se narodili. A druhá polovina měsíce bude pod vlivem novoluní, které proběhne ve znamení lva, proběhne 16.8. Má na starosti vztahy s dětmi, vztahy partnerské. A pro vás je to vlastně takové téma, které se týká komunikace, psaní, vyřizování nějakých papírů, dokumentů, úřední věci, obhajování svých práv, povídání si. Udržujte co nejužší kontakt s rodinou a s přáteli, tak je léto, tak se snažte být na nějakých aktivitách, na nějakých akcích. Nezapomeňte, že Jupiter, který se nachází ve znamení býka, v současné době na vás působí takovým, já tomu nechci říct utlumujícím dojmem, ale abyste si náhodou nezvykli na úspěch a nezakrněli, buďte tak hodní, věnujte se neustále osobnímu rozvoji, i když si třeba myslíte, že máte něco jisté, tak víte, jak to je. Ve světě není jisté nikdy nic a vy budete určitě do května příštího roku muset udělat nějakou velmi silnou a zásadní životní změnu. Merkur se nám nachází v Paně, dělá nám konjunkci s Marsem, tak je to velmi důležité, tam si dávejte pozor na vztahy se svými spolupracovníky. No a blíženci, sportujte, choďte, protože vy potřebujete dýchat. Merkur v konjunkci s Marsem v Paně, hlídejte si svůj zdravotní stav. Takže to je prognóza na srpen a já se s vámi těším u prognózy na další měsíc. Mějte krásný srpen, vlastně celý život.